Takže čus lidi, já vás zdravím a vítám vás u dalšího Let's Play ze světa Shakes and Fidget. A dneska, tuším 104. díl, ale nejsem si úplně jistý. Jsme na světě 23 a koupil jsem sem asi 125 houbiček a hnedka mi padlo video, takže jsem jich měl 126. A vlastně, já jsem se rozhodl, že tady budu hrát docela šetrně, ale našetřil jsem si 130 goldů. A otevřel jsem si tak trošku i omylem podzemko, ale když už jsem to udělal, tak bychom si protočili takových 8 hubek za obchody a potom bychom se mohli kouknout, víte kam, síla 10, to je opravdu úžasný, ale já si koupím, mám aspoň trošku lepší a paráda elík a vydáme se samozřejmě hnedka do podzemí a já doufám, že něco aspoň, něco padne, třeba nějaký epic by mohl padnout. Okřídlený já už mám naštěstí a tady ten už kupovat nebudu, protože už ho mám. Síla 10, paráda, ještě se kouknu, jestli tady něco lepší. Výdrž 20, ještě lepší, super, krása. Za 4 houby 11 síla, to se mi nevyplatí, to kupovat nebudu. Byl bych rád, kdyby tady tykon spadla tata. Oh, síla 28, to je hodně dobrý, ale bohužel. Jak říkám, chci tady šetřit, nechci tady žádný megabomby nějaký. To by se mi nemuselo úplně vyplatit. Jo, prostě. Já si hraju na tom, na 22. Tak, a teď zkusíme protočit zbrojírnu, protože tam nám toho chybí trošku víc v té zbroji. A jak to koukám, tak vůbec nic mi nepadlo. Síla 16, tak aspoň že tak. Co dál, výdrž 18, jo, tak to koupíme, určitě štítek. A já si myslím, že jsme ready na prvních pár podzemek, ještě takhle doplníme výdrž a jdeme na strašidlo. Mám sexy počet hub. A první epic bohužel není, ale aspoň jsme dostali tady řád přátelství. A jdeme na kostlivce. A já si myslím, že ten by měl padlo taky úplně bez problémů. A zase bez epiku. Jak nečekané, tak co nemrtví, jak padne, bez problémů, super. Já jsem to ani nechtěl dávat včera ty podzemka, protože to by mě to vyšlo trošku dráž. Hostivý vampír, down a zase docela bez problémů, 4 podzemka, ještě takový 2 bychom mohli dát si myslím. Noční gůl, ale zase bez epiku, ale výdrž 15, obratnost 15. Já si to nasadím, mám docela hodně vyrovnaný sílu a výdrž, ale to bylo až nečekané, to jsem nechtěl úplně přímo takhle. Smrtka. Na to by jsem asi potřeboval o trošku ještě lepší věci, ale já už asi na ně nebudu mít. Dobře, tak já si tady ještě vylepším takhle dva staty, mám hodně vysoký staty ze základu, ale to je všechno jenom kvůli klíčům. Jo. Vidíte, Denis si tady vychlobá a já ho teda žijde. Pozdrav do videa. Tak. On vás určitě pozdraví, anebo bude zlej. Dobře, smrtku nebudu trápit a svoje houby a nervy taky ne. Já si samozřejmě přes noc dneska budu dělat album, takže já doufám, že bych mohl mít aspoň takových 30%. Aspoň teda doufám. A můžeme se podívat ještě na, jo, S12 maďarská. Kdo tady hrajete? Tak určitě, nebo takhle, kdo se nudíte, tak si tady určitě založte postou, protože já vás časem pozvu do cechu. Bude to brzo, protože zítra bych sem chtěl dát pevnost na 20. Takže bude minimálně nějakých 8 míst volných, odkaz na registraci budete mít v popisku videa. A samozřejmě vy, co ještě nejste na světě 23, tak taky budete mít odkaz, abyste mi udělali plaketu přátelství, nebo jak se pak, nevím jak se to říct, řád přátelství, prostě ne, plaketa, i když to asi taky bude. Takže tak, budete hodní, když mi to prostě pomůžete. A já jsem zjistil, že nějak mám ještě hodně času. Tak si podíváme na svět 22, kde mám taky krásný číslo hub. Samozřejmě teď by se mi víc hodily ty hubky tady, protože ze začátku já obzvlášť utrácím hodně. Sílám, ta je mi upřímně úplně k ničemu.
Ale tak děkuju za snahu. Mohli bychom, já možná i někde z plachu a vůbec si nepamatuju kde. Do vecka už jsem něco házel a já si myslím, že bychom mohli zkusit klidně toho pana Koláčka. Takže já tady vylepším svoje velmi špatné pomocníky. Ano, jsou špatný. Tady ten nemá ani zbraň. Tak aspoň tady toho trošku. Výdrž 340, já mu to nasadím. Ať nebrečí, že toho má moc málo. Dějte se, jak mu to krásně skáče, ty staty už na to nemám. Mr. Koláčkins asi nepadne, si myslím, protože on je docela silný. Tak pojď, ukaž, jak moc mě dáš. No, ten ubral hodně, magický Marek taky, důvtipná Kunigunda taky úplně moc. A co já? Kritik jsem dostal, docela slušný. A ubral jsem mu půlku života, no. Já si myslím, že to není nic nejhoršího, protože kdybychom si vylepšili naše pomocníky, nečtu to, tak bychom ho možná i dali, ale docela silně o tom pochybuju. Ale někdy příště se na to klidně podíváme, ale dneska se mi do toho nějak moc ani tak nechce. Na S21, tam mě dneska docela naštvali lidi z bývalýho cechu, nebo takhle, lidi z mýho cechu, který bývávali v mým cechu. Protože oni prostě se sebrali před podzemkem a asi dvě vyhodili. Nechápu to prostě. No jasný, no. Vám se to lehko řekne, ale ono to úplně není nejlehčí v téhle době být vůdce cechu. No ještě prohrou tady nějaký five s levelem 137. Úžasný, úžasný, úžasný. Házal jsem tady něco do toho vecka nebo ne, já si to nepamatuju. A házal, super. A Elík, tady si šetřím na něco, jasný. Tak, nenápadná kniha, co chceš? Opasek. Nemám opasek, takže smůla. Vylepšíme si staty. Já naklikám tady trošku síly. A vrhneme se do podzemka. Třeba nám padne, sice o tom docela pochybuju, ale... Třeba mě aspoň něco příjemně dneska překvapí. Tak, podzemí. Drak šílenství, mimozemšťan a vulkanický duch. Ententýky, dva špalíky, pekelný mimozemšťan. 160 a nepadl. Neudělal mi štěstí, takže se podíváme na svět 14, kde zkusíme věž. Já jsem se ani neotevřel všechny záložky. A dneska to bude takový kratší díl, protože já nemám moc času ani. A točím večer a jsem už docela unavený. Šili mu asi moc nahlas zvuky, jo. Tak, čarou obchod. Třeba mi padnul Epic, nepadnul. Ale minule, jak jsem točil to, ta cesta s Epicem, tak to bylo docela krutý, jak mi nakonec tam vyskočily ještě nějaký bodky, že jo. Jakoby, já jsem byl docela, protože já jsem nejdřív naklikal všechny ty goldy úplně někam pryč, tady do statu. A pak jsem vlastně zjistil, že já nemám, že na ten Epic nemám, že jo. To bylo jakoby docela dobrý. No dobrý. Chvíli smíš, úplná školácká chyba. Nebo jak bych to řekl prostě. Malá mořská výlice. Tak to asi nedáme. Nemáš tady něco? A ty? Tak nic. Počkat, co já vlastně potřebuju pro ně. Prstýnek na inteligenci, obratnost. Tak jo. Prstýnek na sílu, obratnost. A vidíte, a zase ta moje chyba. Já jsem fakt úplně dřevěný. Tak jo, zkusíme ji i tak. Malá mořská výlice. Tak jo, ty jsi moc neubral. Ty taky ne. Ty ještě míň. A já nejmíň. Jo, tak dneska to je docela super úplně. Syntetik. Jak to, že ho nedám? Mám větší a tohle to mám menší o 400. Ale stejně bych ho měl dát, si myslím, jako jo. Dobře, jsem noob. Co jsem to nakliknul? Teď jsem vůbec netušil. Se svitkem ano. A prvé pivo je zadara. Jo. A já nevím, jestli tady mám naklikané ty svitky všechny. Mám, hele, tak super. A ještě někde určitě nemám naklikaný. Nevím, jestli to na 20. Ale už si to fakt nepamatuju. Protože já v tom mám strašný zmatek v těch postavách. Dneska jsem skoro dal 236. level. Ale bohužel nedal. Jak to, že se to kliká, pokaždý, když na to kliknu, tak ono mi to ubírá goldy. Jak to? To je divný.
Lol, ono mě to obírá o goldy, moje drahocené goldy, vidíte to, jak je ta hra na mě zlá. Tak jo, já radši naklikám do inteligence, to bude asi inteligentnější, ale už mi tady dochází Griffin. 13 dní. To je slušný. To není vůbec dobrý. Ale já to klikat nebudu a zkusíme si starou duši. Stará duše, ukaž se. Teď jak ubírám tak málo, ale kritik je teda libovej docela, musím říct. Pojď ještě. Dobře. Tak to bohužel nevyšlo, ale na 23 bychom si mohli dát zase nějaký ten. Kruj, přepiš si ten popisek. Nikdy. Nikdy. Ačkej, co mi psal? On nepozdravil. On nepozdravil. Kruby, přepis. On nepozdravil. Pozdrav. Pozdrav. Nebo se usmažíš v pekle. Tak. Menší vyhrožování, ale to nevadí. Já se tady zautočím třeba na Dark Aceboard, protože jsem se docela vylepšil teďkon. Takže bych se ho měl dát úplně v pohodě. Album, to je důležitý, že mi padlo, protože opravdu to je důležitý a já na něj nemám houby. Paráda, co? To se mi to krásně hraje. Seus. No, vidíte? Dokonalost. Jen určitě se koukněte na Denisovo video, který první video z tohoto serveru vyšlo před chvilkou. No jo, dělá si reklamu frajírek a myslí si, že je dobrý, že jo? Ale není, ale neříkejte mu to, jo? No, dělám si srandu, klidně mu to řekněte a napište a všechno možný. A já si myslím, že pro dnešek už je to všechno, 12 minutový video, já se mluvám, že je to takový kratší a ne ani tak akční, ale tak dali jsme 6 podzemek dole. 6 jich bylo? 6? Bylo jich 5, dobře, nevadí. Ale tak já se s vámi pro dnešek loučím a těším se zase u dalšího videa, mějte se a čus. Moje ne, ale... Pšt, čus.